Ahoj přátelé, ahoj všichni. Já vám chci dnes ukázat, jak vypadá Benidorm v tom nejmrtvějším období. To znamená od poloviny ledna až do té doby, než začnou Velikonoce. A to je takové mrtvé období, v podstatě nejhorší. A chtěla bych, abyste viděli, jak vypadá mrtvé období. A také vám ukážu ceny hotelů. Takže teď se podíváme na hotel Bristol. A tady ten hotel Bristol tak stojí teď, podívejte se nahoru a srovnejte, kolik bude stát v srpnu. Vidíte ty ceny? Lidé stále jezdí do hotelu, vidíte, jsou to teď starší lidé, ale ty hotely mají pořád plno i teď. Zajdeme se podívat do centra a potom se podíváme na pláž a tak vám ukážu některé hotely a srovnáte si, jaké jsou ceny teď v lednu a jaké budou ceny v srpnu. Jestli by to stálo za to přijet i teď, i když to počasí není samozřejmě na koupání, ale zase na druhé straně je tady fajn, je tady příjemně. Určitě příjemnější než třeba někde minus 10 stupňů, že? Protože teď je opravdu krásné počasí. Teď je asi 18 stupňů a já věřím, že přes den se to vyšplhá i na nějakých přes 20 stupňů. No, Angličani, já je nechápu, ti tady pobíhají 15 stupňů, 14 stupňů, ti pořád krátký rukáv, tričko, šortečky. Tak podíváme se, jak to tady vypadá v centru. Také třeba brát v úvahu, že je dopoledne, je 10:45, takže město se probouzí. Odpoledne tady určitě na těch židličkách bude víc lidí, ale zkrátka je potřeba to vidět v každou hodinu a v každé roční období, abyste viděli, jak vypadá Benidorm za každého počasí a jakoukoliv roční dobu. No, tady tohle je zóna, kde je vždycky nejvíc lidí, tak není tady málo lidí, ale hodně také ne. Dá se tady v pohodě procházet. V létě je úplně nemožné tady projít. Takže teď je to příjemné. Je zajímavé dívat se, jak jsou lidé oblečení, někteří šortky a někteří zimní bundy. Myslíte, že to stojí za to platit dvakrát nebo třikrát víc v srpnu než teď v lednu, kdy počasí je sice horší, ale ceny jsou ohromné. Grand Hotel Bali. 196 metrů. A teď se podívej. Cena teď v lednu a cena v srpnu. Hotel Bali má tady ten panoramatický výtah a on dost často nejezdí kvůli větru, tak teď jezdí, tak jsem toho využila. Tady ten výtah vás zaveze až nahoru na terasu, nebo jsem ve 40. patře. Takže nahoře to stojí 7 euro, pokud chcete jít na vyhlídku a pokud ne, tak si jedete zase dolů. Hotel Marina.
A atmosféra je tady super i v lednu, podívejte se, a jsou 4 hodiny. Jsme v zóně Girit, to znamená v anglické zóně. Posuďte sami. Lidí je všude dost, protože ti lidi nepřijeli na pláž, ale oni se sem přijeli pobavit. Hotel Prezidente. A ceny v hotelu Prezidente v lednu. A ceny v hotelu Prezidente v srpnu. Ceny v hotelu Gold Arcos v lednu. A ceny v hotelu Gold Arcos v srpnu. Hotel Servigroup Venus. Ceny v hotelu Servigroup Venus v lednu a ceny v hotelu Servigroup v srpnu. Hotel Servigroup Pueblo Benidorm. Ceny v hotelu Servigroup Pueblo Benidorm v lednu a ceny v hotelu Servigroup Pueblo Benidorm v srpnu. Hotel Helios. Ceny v hotelu Helios v lednu a ceny v hotelu Helios v srpnu. Hotel Ambassador Playa 2 a ceny v hotelu Ambassador 2 v lednu a ceny v hotelu Ambassador 2 v srpnu. Na ulici se slyší sama angličtina. Je 6 hodin večer, pod mrakem, dokonce chvíle mi poprchává. Moc vás poprosím, dejte mi odběr, ať můžu dál dělat taková informační videa pro vás, mi to hodně pomůže, vám to nic neudělá, jeden klik. Děkuju moc, teď zajdeme na pláž. Tak dostáváme se na pláž, jak vidíte, nikdo se nekoupe, čemuž se nelze divit. Máme asi 16 stupňů a je 6 hodin večer, navíc pod mrakem. Ale všechno je pohodové, protože není tady mrtvo, jak vidíte, pořád je všude spousta lidí, ale není to takové, jak v létě, takové to přelídněné, takže pohodové. Některé restaurace a bary mají zavřené, protože oni využívají tady tento čas, aby dali lidem dovolenou. Tady jsou v podstatě dvě skupiny lidí. Důchodci a potom cizinci. No a z cizinců převažují
Angličané. A už rozumíš, proč říkám nejezdi v srpnu? Chtěla bych vědět váš názor na tohle. Moc by mě to zajímalo, co si tady o tomto myslíte, jestli stojí za to zaplatit dvakrát víc, protože za 2 měsíce nebo za 3 už budou Velikonoce a na Velikonoce ceny jdou hodně nahoru, hodně. A potom už, dejme tomu červen, jakž tak, červené srpen a srpen to je úplně nejvíc, to je top, protože to Španělé mají dovolenou, takže ceny se opravdu vyšplhají na maximum. A pokud budete potřebovat pomoc, třeba navštívit realitní kancelář nebo objet vám vybrané nemovitosti a zjistit také, jestli zóna, kterou jste si vybrali, je bezpečná, klidně se na mě obraťte, budu ráda a budu se na vás těšit. Hotel Don Pancho. Ceny v hotelu Don Pancho v lednu a ceny v hotelu Don Pancho v srpnu. Děkuji všem za zhlédnutí videa. Moc vás poprosím, dejte odběr, bych mohla dělat víc takových videí, abych měla motivaci. A hlavně napište také, co si o tom myslíte, jestli je dobré přijet v srpnu nebo zaplatit o tolik méně v lednu. Budu ráda za vaše komentáře a za lajky, za sdílení a za všechno. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!